básník, dizident, diplomat. Toto jsou tři slova, která vystihují životní poslání Hermana Chromého. Básník a dizident, jeho život se na 30 let spojil s Mělníkem, kde působil jako organizátor kulturního dění a připravoval hudební pořady. A zapomněla si říci, že v letech 1970 až 1989 prožíval pronásledování tajnou policií, soudy a dokonce i vězení. To 89. No a v podstatě v říjnu už si mě zase zdejší Estela, který si mě dělal na prvním případě. Oni to pak přebírali v Praze. Podal, říkal, tak zahujeme nové trestné vysílání, protože já jsem bohužel vlez do baráku nějakého bývalého ředitele, buď veřejné bezpečnosti tady, anebo, já nevím, takže sešitek, kde jsem měl nějaký čísla. A bylo vymalováno. Takže jsem měl zahájený nový trestní řízení, to byl říjen 89. No. Také se účastnil recitačních soutěží, kde získával mnohá ocenění, například na Volkrově Prostějově. Jeho básnické sbírky vyšly jen samizdatově v edici Expedice bratří Havlů. Ale bohužel dnes je v knižní podobě neseženeme. Ačkoliv byl za tuto tvorbu oceněn literární cenou Erasma Rotterdamského. Po roce 1990 se dále angažuje politicky a začíná jeho éra diplomatická. Jako diplomat působil v Bělorusku, Albánii. Pracoval na ministerstvu zahraničních věcí, odkud ale ovšem odešel na protest vůči některým praktikám. Společensky se angažuje dodnes a má stále co říci k současnému dění.